Well, hello Bibbon, how's my heating? Hoj Myškon. Máme tady další simulátor bezdomovce. Nějak se s nima roztrhla prdel. Těžko říct, jestli je to těma stanovýma městečkama v Americe, nebo tím, že vyšlo Hobot of Life. Ne, to si nemyslím. Prostě já nevím. Nicméně tohle se ještě k tomu odehrává v Londýně, takže jo. A na rozdíl od Hobo Tough Life, vole, to není tak jako úplně legrační. Jasně, tam se to taky snaží být jako drsný, ale je tam spousta forků, odkazů a prostě vtípků. Tady ty vole ne, jako tady se jako fakt snažili o to, aby... no, aby to jako zrovna humor nebyl. Nicméně děvče říkala si, ať jsme veterán, tak budem veterán. Budem holka. Což překvapivě neznamená prostituci, aspoň zatím, ne? Aspoň nic takového jsem neodemknul zatím. Ale můžeš přespávat i v útulcích pro bezďáky, které jsou určený vysloveně jenom ženským nebo celým rodinám. Což jsem třeba nevěděl, že to je takhle rozdělený, nebo že to může být takhle rozdělený, že máš vysloveně noclehárny jenom vlastně pro ženský nebo pro ženský dětma tak. Dobrý. A vždycky to sem hodí nějaký zajímavý fakt, takže přibližně jeden ze čtyř homelessáků trpí artritidou nebo jinou chronickou bolestí. No jasně no. Ještě aby ne, ty vole, hromada lidí tam kvůli tomu skončí, že jo, že prostě už nemůžou, vole, celkem nic moc dělat. No jo no. Tak se to pustme. Že ty homelessáci tak nevadí, že tady vyle popijím lahváč a kouřím, ne? Takže teďka to takhle bude. Přidal jsem se k armádě hned po škole. Ale když jsem se dostala domů, nikdy jsem si nepřipadala tak sama. Kdo by věřil, že sehnat normální práci bude tak těžký? Já už to prostě neumím. Musím prostě změnit vole způsob, jakým to valí. No dobře, no. Takže sehnat přístřeší a jídlo, sehnat si práci a se stabilním příjmem si pak pronajmout bejvák. Zní to celkem jednoduše, je to strašný voser, strašný. Povedlo se mi to jenom jednou, tak z 50 pokusů třeba. Ale tak je fakt, že těch prvních třeba 20 jsem ještě vůbec jako netušil, co a jak udělat to. Třeba teď jsme docela v průseru, protože poblíž není vole žádný bejvák. Respektive útulek. Takže můžeme sbírat vole kartonové krabice. Počkej, to přijde nějaký moc potichu, ne? Nebo ne? Přiložíme trošku, zkusíme. V menu to totiž strašně řvalo, ty vole, tak jsem nevěděl. OK. Lékárna je nám k prdu, obchod je nám k prdu, plechovky berem, vole, lahváče prázdní, to je jasný. Hele, knihovna. A tady máme útulek, pecka. V podstatě jde o to, tak dlouho chodit do knihovny a vzdělávat se, až se dostatečně vzděláš na to, abys dostal nějaký job. No a pak už snaží jenom, stačí se vole jenom neposlouchat. Prohrabal jsem se v popelnici, takže se snižuje hygiena. Tady na rozdíl od jiných homelessáckých her se nedá umřít. A prostě ve chvíli, kdy ti klesne morálka na nulu, tak je konec hry. Přičemž, když máš hlad, klesá ti rychlejc, když smrdíš, klesá ti rychlejc, logicky. Takže, jasně no. Nicméně, tadyhle byl teda ten shelter, takže to je dobrý si pamatovat. Ale ještě by to chtělo sehnat. A tadyhle se pak dá sehnat práce, no. Jenže. Ty vole, jenže já taky potřebuju někde vole hodit do výkupu tady ten bordel všechen. Aby jsme taky mohli pořídit něco k jídlu, vole. A ve 8 večer je večerka. Jo, hele, tady. Na hajzlu se můžeš umýt, což je pohoda. Tady můžeme vrátit ten shit. Ty vole, taky nic.
Nic, ty jdem zpátky, protože když tam nepřijdeš do 8, tak musíš spát venku, vole, a to je loser. Hele, našli jsme nějaký schnilý žrádlo v popelnici. Jdi do něj. Dobrý, není nám blbě? Není. Jsme v pohodě. Jsme úplně v pohodě, bývalá army Mišule. Takže to je dobrý. Všechno v pořádku. Nebudu si kupovat žrádlo, vole, protože jestli stihnu dojít do... Jakože doufám, že stihnu do 8 dojít, vole, do toho shelteru. Jo. Tak mi dají najíst. Takže dobrý. Takže nemusíme plýtvat peníze. Oh yeah. Další den skončil. Útulek je přesně takový, jak bys čekal. Ostrej a... Když se podíváš blíž, tak je ještě horší. Páchnu tady chcánky a spocený těla a tak dále. Jo, a akorát už nedokážeš poznat, jestli to smrdějí lidi nebo ty koberce, co tu jsou. Jasně, do místnosti jsou nacpaný postele. A všichni jsou úplně v piči. Jasně. Jakmile se zhasnou světla, je úplný ticho. Takhle to je. Takhle jsem se dostala. Aspoň pro dnešní noc. Někteří ostatní začali plakat. A já taky. Dobře. Alright. Jako bodlo by jídlo. Ja. A vydá. Levelínek. Když odnesu maximum bordel, dáme to víc. To spíš dáme tohle, to použiju častěji. Že budu dostávat víc, když přinesu právě méně než maximum, nebo méně než 10. Respektive. Dobrý, takže můžeme studovat. Dneska je knihovna zavřená. Ty vole. Tak to je v piči. Můžeš jít žebra na ulici a nesmí tě vidět fízl. Nemáš nějaký drobný? Nic. Nemáš nějaký drobný? Hele, dík, kámo. Libra 30, ty vole, dobře týpek. Dobře týpek. Můžeme klidně prohrabávat koše, aspoň se nažerem. Zatím to ještě není... už nám blbě, ty vole, tak to je loser. Ty vole, někde tady byla ta lékárna, vole, mohl bych si na to koupit prášky. Ale... Nejdřív vrátíme bordel. A hned do toho byl někde hajzl, ne? Takže bych se tam mohl umýt. Dobrý, pro dnešek dost prohrabávání košů. Umejem se. Poberem ještě tady nějaký ten... A jo, tak no, ještě do jedný kouknem. Doumejem se. Ještě si umejem ruce, vole, po prohrabávání popelnic, to je jasný. Týpku. Nemáš nějaký... Hej, dík, kámo. Ty vole, máme peněz jak želez. Týpku? Ano. Dobrý, nic. A tak si naser třeba. Máme hladík, ty vole. No jasně, že máme hladík, protože když jsi nemocný, tak máš rychlej zhlad. Takže, no musíme to nějak přežít. Počkej. Jasný. Nažerem se. Přečtem si časák. A je to. Peněz máme dost, nažraný. Ty vole, to žrádlo, vole, utíká hrozně rychle, to je pruser. Kde byla ta lékárna pojebaná? Fix, já prostě nevím. Tady. Můžete mi to vyléčit? Dobrý. Tak, takže teď jsme úplně... Je to docela dobře rozjetý. Další level. Jo. Bude se méně snižovat hlad, když budu hladovej. Jakože, dobrý.
se může hodit. Tak, když tady vydržíme 5 dní, tak tady dostaneme ubytování trvalý. Což se ale nepočítá jako barák, stejně si pak musíš pronajmout svůj. A ještě můžeš dostat bonus. Když tady přespím zítra, tak nám budou rozdávat plechovky s jídlem nebo něco. Super. A jejda. Cítíš se, cože? Coming on as you lay to sleep. Jo, cítíš se prostě nějak divně. Ale zdá se, že máš hlad. Je ti z toho blbě prostě z hladu. Což je divný, protože mám 50%, takže pohoda. Po několik hodin později se zhasne a všichni usnou. A ty si všimneš otevřenýho batohu se sendvičema. U něčí postele. Je jich tam strašně moc. Zkusíš si jeden vzít. Ty vole. Jako bodnul by se dělal, no. A to zkusím. Zkusím jeden šlohnout. Jo, prostě potřebovala z toho a... ten batoh byl stejně prostě plný žrádla, takže úplně v pohodě. Dobrý. Tyjo, teď to se hřeve nějak moc do píči. Abych se z vás úplně vojebal. Ach jo, tyjo, taky můžem vykrádat auta, no, ale... já bych se měl radši věnovat studiu. Tak, študuj. Potřebujeme aspoň 75. Tak, dožereme morálku. Dobrý. Takže pro dnešek máme odstudováno, tak už se můžeme hrabat v popelnicích. Oni tam totiž nepustí, když seš hodně špinavá. Do študovny. Já bych nejradši vykrát to auto, no, ty vole. Ale ne, prostě tak mám peníze, nemusím krát. A ještě jsem to neudělal, ale už defízl a už by mě nemá zavřeli. Takže máme hlad. No, tak jsme ukradli sandwich, ne? Easy. Pohoda lábus. Nic, ty vole. Plechovky pičoviny. Ty vole, prázdný popelnice jsou by tak platný. No, i když. Ty vole. Ty prostě nic nedí. Ještě jedna. Tak, co tu máme? Jo, když se špinavá, tak ti méně klesá morálka. A nebo menší šance na to, že ti bude blbě po hnusným jídle. Tak to je jasný, že jo. Protože já z těch popelnic hodlám žrát neustále. No nic, tak se umejem a jdem domů. Ještě vrátíme bordel. Šup. Ty vás na to stihneš, děvče, utíkej, vole. Utíkej. Já to stihnem. Easy business. Už máš hlad? Neboj, už budem doma, už dostaneš, vole, párek v rohlíku, nebo bůh ví co. Takže další den skončil. Je tohleto promarněný život? Je tady nějaká naděje? Jo, je to jako kdybys každý den bojoval proti neviditelné síle, jenom abys přežila. Ale tam někde uvnitř je část tebe, která doufá, že to bude brzo lepší.
Okay. Takže přibyla nám morálka. A ještě jsme dostali zadarmo rolku, takže úplně easy business. Tak, tenhle ten perk nám dá víc jídla, když budeme spát, vole, v útulku. Tak jdeme studovat, vole. Se někam dostaneme. Jenom jeden bodík. To je hodně v piči. Já bych zkusil vykrást auto, ty vole. A to zkusím. Jedem. Dělej, než někdo zavolá šesky. Come on. Yes, našli jsme jídlo. Tak, takže jsme napápknutý. Easy business. Jasně, no, vykracem auto a co jako. Haha. Fízl. Na mě nemá, na mě si nepřijde. Prázdnej. Prázdná popelnice, tice. Nějaký ten bordel, hele no. Korunka ke korunce, Mercedes na dvoře, vole. Prachy, popelnice, nějaký drobný. Easy business. Cíga, ty vole, super, až mi bude nejhůř, stanu se kuřákem. Bez legrace, to je přesně to, co se stane. Tak, sežereme trošku hnusu z odpaďáku. Už nám z toho není blbě, takže cajk. Tak se umím. Dáme sváčku na cestu. A jdem domů. Ještě tady můžeme vlastně vrátit bordel. Let's ride. Ty vole, to dobře rozjetý. Jo, dobrý to bude. Tentokrát bychom to možná mohli i dokázat. Když jsi najedený, chodíš rychlejc. Ne, dáme si, že budu chodit rychlejc furt. Vofous. No, hele, chodí rychlejc. Bože, znatelně. Super. Tak, sedí vychrápat. Další den skončil. Jak si připravuješ postel? Všímáš si hádky mezi personálem. Jo, nějaký šílenec se snaží probojovat dovnitř. Pusťte mě dovnitř, kurva. Je tady kurva zima. Personál se snaží jako v pohodě ho nepustit prostě dovnitř a vysvětlit mu, že ho tam nesmí pustit. Že je po 8, takže už prostě nesmí dovnitř. Ty vole, no mě tam taky nepustí, no asi kvůli tomu neposeru. Takže on tam prostě nadává a oni ho tam fakt nepustí. Takže z toho mi klesla morálka. Fucking hell. Jo, a potřebujeme si vyprat hadry, protože už máme moc zasprádlý hadříky. No dobře, tak nejdřív poštudujem. Tak, co tu máme? Lepší eventy v knihovně, tady taky bývají eventy, no, typa to se může hodit. A někde jsem tady dokonce tu prádelnu viděl, jestli se nepletu. Nezvedne mi to morálku trošku? Asi ne. Mohl bych mu dát libru, ale vole, to jako asi neudělám. Zase tak moc prachatý jako nejsem. A tady. Za 6 liber, ty vole. Ale máme vypraný hadry na jako fakt dlouho, takže easy. Takže budeme moc študovat pekelně. V pořádku, ale. Žádlo? Dej si rolku. Jo. Tak v rychlosti proberem košandy. A pomažeme zpátky.
to byl jeden, ne? Jo. Ty vole, nic. Já si radši koupím sandwich. Kdyby náhodou. Umyjem se a jdem domů. Pani? Nemá to nějaký drobný? Ne, nemá nic, ty vole. Dobře. Co tady Jules z Pulp Fiction? Nemáš nějaký drobný, bro? Nemáš? Co ty, kámo? Ho? Well, fuck you, assholes. Dobrý, ty vole, jdem domů. On se tady zakecal se zmrdama na ulici. Au, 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 hladík. Ještě jsem si koupil ten sandwich. Jako, ono nemůžeš fakt umřít hlady, ale strašně rychle ti pak prostě klesá ta spokojenost a ještě klesne úplně. Tak jakoby ztratíš prostě naději a tím končí hra. Zůstane z tebe prostě smažka na ulici. Tak jo. Dobrý. Dobrý, dneska tady bude skupinový sezení. Aha. Jo, nějaký člověk řve ze spaní. A ostatní se ho snaží zbudit, aby přestal řvát. No, to je v pohodě, ty vole, tak ho zbuďte. No jasný. Jo, jasný, no, tak ho zbudili a ty vole, držbu, týpku, prostě. No, tak jo, jako, sorry, no, ale... A kurva, přišla zima. The winter is coming. Dobrý, a už jasný, takže... Já vím, že mrznem, no. Tak, můžeme si půjčit knížku. To ti vždycky přidá na jeden den nějaký perk. Takže jdeme studovat. Perfekto, za 3. Ještě můžem. Perfekto, ještě za 3. Ještě za 3, dáme ještě jeden. Ale jo, dáme. Ještě za 3. Hustý. Až budeme hledat práci, bude to snažší. Pohodě perk. Máme něco k jídlu? Tyjo, nemáme ani hovno. Fuck. OK, je třeba něco najít. Tyjo, jo, není čas. No nic, tak jdem chrápat a snad tam něco fofrem dají, no. No dobrý. Jo, zdá se, že na posteli nad tebou je něco rozlitýho. Koukneme se tam? Koukneme. Jo, našli jsme pivko, vole. To super. Tentokrát bych to možná udělal obráceně. Nejdřív bych sehnal něco k jídlu. Prdele. Tady jsou ty popelní catice. Nic, výborně. Ha, dobrý. Čekaj, tady někde přece bylo to, ne? Nebudu vykrát další auto, tyhle, nerisknu to. Tak, ještě se tu zahřejem. Kde byla? Jo, tadyhle to je, tyhle. Tak, lepší bordel popelnicí, kde vedeš najít prostě. Je to boží. Tak wow. Ještě bych chtěl zkusit dneska poštudovat, ty vás na to stihnem. Tam zavírají asi ve 2, myslím. Tak to asi nestihnem.
Ty vole, máme furt hlad jak svině. Špatenka. Hodně špatenka. Berem tady tuto. No dobrý. No tak studování jsme prosrali, co se dá dělat. Ale můžeme, myslím, vrátit tu knížku. Nemůžem. Oh. Prdele. No nic, no. Paní? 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 Well, fuck you. Dobrý, no. Tak, dneska je tady málo lidí. A dostal jsem knížku od nějaký paní. A ještě pár z rohlíci. Extraordinarily. Tak to je pecka. Ty vole, tak já vám nesmím vrátit tu knížku. A vy máte ještě dneska zavříno, vy zmrdí. A kde pak mám asi vzít na ty poplatky? Tak to jsme hluboko v prdeli. Tak je třeba vydělat, vole, na pokutu z knihovny, vole, to mě pose. Člověk se snaží nějak žít, ty vole. Já jsem to nemohl, vole, vrátit, prostě měli zavříno. Zmrdí. Ukurvenci. Máme hot dog. Jo, někdy když použiješ předmět, můžeš ho použít dvakrát, to by šlo. Já potřebuji prachy. Ani ne na jídlo, ale na pokutu do knihovny, vole, to mě poser. Jaký to ojeb? Jaký to výprc? To je málo furt, vole, to nebude stačit ani boha. Jsou hrozný zloději totiž. Ty vole do prdele. No, tak to jsme v chuji. Nemáme ani na jídlo, natož ty vole. Natož na pokutínek. No to je hodně blbý, ale. Čekej, tak já si tady sednu na lavičec. Budem tady chvilku žebrat. To je podle mě furt málo ještě. No, to už by mohlo stačit, vole, aspoň... Ty krávo, chtípáme hlady. Vy si tyčinku, a ještě jednu. Dobrý. To zvládnem. Mohlo by být hůř. Teď ještě hlavně, abych tam stihnul dojít, ty vole. Bože, bože, bože. Ty vole, ale dí, děvče, utíkej. Dí, jak kdyby nebylo žádný zítra. Utíkej. Už jsme tady. Ha! Ty vole, 13 minut před koncem jsem to stihnul. A ještě nám to přidá bodíky do vzdělání, takže pohoda. Je tady nějaký hrozný bordel. Jo, no, dobrý, nic zvláštního se nestalo. Aha. Na některý místa nesmí humlesáci. Alright. Tak. Tady máš knížku zpátky, blbko. Další si můžu počít až zítra. Tak, a jedem. Ještě bych měl teda zjistit... Jo, někde napravo byla ta kancelář, kde se dá... Hele, můžu si to půjčit, dobrý. Dobrý.
Jo, ale já jsem tady strávil celý zasraný den. Tak to je výprc. Pane? Serem na to, jdem spát. Tak, zítra dostaneme ještě vakcínu, ty vole, zadarmo. Už pohoda. Jo, je tady takovej bordel, že, no, že všechno tady smrdí a chlív, takže špatný. Jo. To by teď mělo znamenat, teoreticky, já ti vrátím radši rovnou tu knížku, blbko, ty vole, na to nevyserím. Dojdeme se umejt a zkusíme dojít doštudovat. Samozřejmě za předpokladu, že tady najdeme nějaký jídlo, ty vole. Nic. A tadyhle je kancelář, tadyhle je pracák, vole. OK. Nemáme nic k jídlu, ty vole. Jsme v chuji. Se určitě nestihnu. Já vím, no, já mám taky hlad, vole. Ah! Dobrý. Začal okolo fízu, tak by nemusel jít druhý, ne? Jedem. Fizzle! Oh. Fuck. Never again. Prostě jsem musel zůstat tyhle na fízlárně přes noc, no. Takže jsem přišel o svojí... takže mě vyhodili z toho útulku, tím pádem. Že jsem prostě nepřišel. Vy kurvy. No tak to je hluboko v prdeli. Tak to zvolil rychlej konec, měl jsem se na tu káru vysrat. Máme na jedno jabko. A máme jenom 25, ty vole, takže si dáme cígo. Dobrý, zatím žádná závislost na cigárech. Tak to půl. Dobře. Tak ale potřebujeme najít další útulek, ty vole. Pochybuju, že se mi podaří trefit tam, kde jsme byli předtím. Ale rozhodně bych to měl zkusit, protože to byla strategicky výhodná poloha, jako. Poštudujem. Aspoň něco. No, když dlouho neštuduješ, tak ti to pak začne klesat. Hele. Tady bychom teď mohli začít bydlet. OK, to by šlo. Akorát blbý je, že se tady není nikde umejt, vole, takže... Menší oprc. Ale za prachy tady v tom, ty vole, to jako asi nekapne, ty vole. Tak zkusíme snad na druhou stranu, bude nějaký hajzl, vole. Já vím, chcípáš hlady, no, promiň, ty vole. Ale bohužel s tím teď asi nic moc, no počkej. Nemáme volání na chleba, vole, sorry, no. Sorry jako, ale nám promrdala všechny prachy. Jo, za chvíli. Můžem. Tak dávajte nějaký dlabání, vole. A dneska tady byla akce, že bezďáky voholili a vykoupali. No tak paráda, tak můžeme jít studovat. Přišla zima. Ty se jen posral. Okej. Okay. Já dáme tohle třeba, že i když půjdu nasranej do práce, tak to bude v pohodě. Jasný, tohle by se taky mohlo hodit. Můžeme studovat.
No, aspoň něco. Čímž teda vystává opět problém. Kde je, vole, pracák tady? Ať si pracák není, vole, v chodecký vzdálenosti. To prdeli. Máme 3 libry, vole. To je piču platný. Nemáme ani na lístek do metra, ty vole. A hele, tadyhle další šeltach. No jde. Jenže já bych spíš potřeboval... Aha, tady už končí město, tak to jsme v piči. Nemohl bych si vyprát hadry? Nemohl, ty vole. Ty vole, my umrzneme, než dojdem domů. A oni tě sem nepustili do té doby, než nesní, no. Jste nemohla zeblovat celý den. V metru se taky neohřejem, to je za 4 libry, vole. Dáme cíl. A koupíme něco k jídlu, ty vole, nebo se posedem. No jasný, aspoň tyčku. Nebo dvě. Dobrý. Studovat nemůžeme, nemáme, vole, průkazku a průkazku nemáš, dokud, vole, nemáš průkazku, vole, z útulku, takže v piči. Takže jdeme do útulce. A zítra půjdeme nalevo a zkusíme se někde vykoupat, vole, no. To je prdeli. Cože? Jo, ještě. Jo, půl pátý až. Jo. A už můžem. Uo, ty vole, už začíná být v depresi ta holka. Proto tmavne ten obraz, ne? Mhm. Ještě mám noční deprese, ty vole, válečná veteránka. Město začalo víc uklízet odpadky, takže se všude bude válet méně bordelu, no moc to teda vidět není. Nicméně říkal jsem, že půjdem doleva hledat hajzl, kde se umejt. No, to by bylo fakt dobrý jako. Banku fakt jako nepotřebujem. Ale půl libry, ty vole. A tady by se dalo v nejhorším přespat, no, ale... Já si potřebuji někde ohřát. Hajzl! Já. Pěkně se umejem. Ohřejem se tu. A pěkně zahřátý můžem šlapat zpátky. A vlítnout do knihovny jak utržený vagóni. Za předpokladu... Stejně někde byla knihovna. To je ten týpek prodává drogy, když tak. To se tady stojí. Hned za tím fízlem. A fízl kouká na druhou stranu, takže je to OK. Dobrý, dva vodíky a už zase chcípáme hlady, takže voser. Já vím, no, chcípnem, ty vole. Prostě chcípnem a když se ožeru, abych nechcípnul, tak mě nepustí do útulku. Takže jako hodně prdeli. Takže bych řekl, že to veme rychlej konec. Ha, útulek. Jdem na to. Snad se v noci nestane nějaký voser. Jestli nechám postel nějakýmu kidovi, nenechám, já se potřebuji taky vyspat. Já jsem takřka, ty vole, takřka v piči úplně.
Máme 7 bodíků, jepa, prdeli. Okej. Okay. Tyvo, to jsme hodně zřízený, vole. Jaj, to tak není dobrý tohle. Jako jediný, co bych teď mohl udělat, je prostě se ožrat a dneska jenom sbírat bordel. Což uděláme. Tak jo. Ožerem se. Wow. Koupíme si kavčo. A je to. Ty vole, sotva vidím. No jo, no, dneska se študovat nebude, vole, co se dá dělat. Už jsem měl moc deprese, měla, whatever. Protože tě tam nepustí na Litou. To je oprc. Ty vole, ještě máš hlad? No, to je ale blbý, protože... Doslova nemáme žádný peníze. Popelnice je prázdná, protože už je častěji vyvážejí. Tak můžeme se umýt aspoň. Ale to nám asi nezachrání život, no. Ty vole, prázdný popelnice, vole. Co se dá dělat? Musíme vykrást káru. V nejhorším nás seberu policajti a daj nám aspoň najíst, no. Autorádio, ty vole, autorádio je mi k hovnu, to můžu akorát vyměnit za drogy. Což popravdě asi budeme muset udělat možná, no. Fuck. Ahoj fízle, vůbec si nevšímej toho rozbitýho okýnka. Tady byl někde útule, že ho poblíž, musíme to stihnout, ty vole. Jo, tady. Dobrý, tak se ještě koukneme okolo, jestli tu někde něco... Tady prostě nic není, vole. Tři krávo, tři libry, ty vole, za párek v rohleci. Prostě všichni umřem. Všichni tu umřem. Tak, ono si nějaký bordel. To bylo ti dlouho usnout, máš, ježdí prostě blbě. Že máme 13 bodíků už jenom. Teď už se jako blíží, vole, už se blíží, vole, konec, no. Ty vole, kdybych předtím nevykradl tamto auto, tak by to možná klaplo. Ale tím to šlo prostě do prdele, no. To jsem jako dosral. Ty vole, to byla chyba. Ale máš třeba perky, vole, že vidíš, když přichází fízl, takže můžeš líp krást, ale no. Ten jsem jako neměl, no. Jako mohl bych jít do práce, ty vole, ale... Já se toho nedožiju. Že si fofrem nejdeme něco k jídlu. Prázdná popelnice. No tak. Ale no tak. Prázdná popelnice. Jo. A je to v piči. Čekej, počkej. Počkej. Dva bodíky. Já prostě nemám na to. Tak vodu. Aspoň vodu si dáme. Jo, aha, to... Jo, no. Kurva, proč v těch popelnicích prostě nic není? Ale to v piči. A je to v piči. A je to v piči. Poslední... Ne, poslední šat... Oh. Yeah. Game over. Game over, man. Game over. Fuck. Jsem dojebal.
přežili jsme 14 dní, viděli 20 babek, odemkli 15 perků. Ale nakonec toho bylo prostě už moc. Fuck. A ani tu nejsou jako další věci na odemčení už. Si děláte prdel. Počkej. Jo. Nějaká obrovská bageta se nám odemkne na dalším levelu. No jo, no. Ale teď už se mi nechce. Tak po. A mějte víc štěstí než já tady, ty vole. To je vose. Jo, moment, ještě si dáme na rozloučenou homelesácký fakt. Žebrání, hrabání se v koších a tak dále je ilegální a dostane tě do kriminálu ve spoustě měst na světě, například v New Yorku a Londýně. Aha. No, tak to vidíš. Tak jo, tak čus. Hazmarout.